Okay. Můžu. No. Dobrý den. Máme u mikrofonu Honzu Zahrádku, trenéra na zítřejší duel, možná i brankáře. Co si myslíš o zítřejším zápase, první mistrák vlastně proti Tigříkům? Bude to průsek. Druhá otázka. Postavíš se do brány nebo budeš řídit tým z lavičky? Tak já můžu říct tím z brány, tak to je jedna, kde budu záleží na tom, jak to stihne vršet. Třetí otázka, neskakuje, myslím, náhradní mikrofon, tohle zatím slouží. Třetí otázka. Tigříci v minulé sezóně měli výborný podzim. Ano, byli dobří. V minulé sezóně měli výborný podzim, kdy jenom 4krát prohráli. Za to jaro měli příšerný, tam jenom 4krát vyhráli a jinak zbytek prohráli a remizovali. Jak myslíš, že dopadne první zápas zítřejší? Tak snad si přinesou formu z jara, budou prohrávat i na podzim letos. Čtvrtá otázka. Zítra není jistý start Ádyho, jako Petra Adamce. Myslíš si, jako David Komárek, že by to bylo prosím posílení, anebo spíš oslabení? Tak jako těžko říct, dával góly, Komárek dával góly, jsou to střela jako v útoku, ani jeden z nich se nevrací, tak jako určitě to bude posílení. Ještě kdyby nehrál Komárek, tak prostě tým jede na 100%. Tak bude bohužel jenom na 99. Rozbil se mi mikrofon. Slyšíš mě? Neslyší, potřebuji nový mikrofon. Dobrý, tohle funguje. Chci se zeptat, pátá otázka. Kdybych zítra nastoupil z pozice, nebo byl na pozici trenéra, jak bys poskládal sestavu pro zítřek? Tak jako brankář a 4 spory. Šestá otázka. Chci se teda zeptat konkrétně, jak bys viděl ty hráče. Kdo v obraně, kdo v útoku a kdo v bráně. Myslím konkrétně jména. Tak jako určitě tam bude Brza, Švanda, Kranule, je tam ještě Koleček. No tak to jsou krásně 4 obránky. Komárek, vole, nad sebou. Komárek tady vstál. No je známo, že Komárek se rozklíčuje hodně dlouho před zápasem, takže to tady lítá po pokoji a schání nějaký džuby, no ale... Jinak, když se podíváš vlastně na Davida Komárka, který dneska jako takhle stojí, jako ponocuje, zítra vlastně čeká první zápas, nejlepší střelec, neměl by nejlepší střelec, už by dávno Felíšku a Čerpacký na zítřejší zápas. Neměl by mít kapitán příkladem. Kapitán jde příklad, tak dívej se. Zatímco nejlepší střelec ani trenér, ani obránce ho neposlouchá, tak kapitán jde příkladem. Co to myslíš, že jako tým neposlouchá kapitána? To je normálně, jako kdyby poslouchal kapitána a vedení trenéra. Dobrá, takže já pošlu na závěr takhle jedno kolečko, aby zítra se všichni pošlu. Nebo já se pošlu na zítřejší zápas a tím bych ukončil dnešní rozhovor. Tisková konference.